Historie českého zločinu. Díl 60. Řehoř, král podvodníků. Komentuje policejní historik Miloš Vaněček. Uctivost, pane inspektore, čím posloužím? Jako vždycky, pane Váně. Tak, to máme jednu kávičku a jeden popelníček na trojku a jeden doufáček. Má velectěná úcta, milostivá paní. Směl bych si přisednout? No, já... Tak prosím. Dovolte, abych se představil. Jmenuji se Řehoř. Antonín Řehoř. Libuše Vacková, těší mě. Víte, zavítal jsem do této kavárničky dnes poprvé. A hned ode dveří mi bylo jasno, že mé kroky jsem vedla štěstěna. Já vám nerozumím. Spatřil jsem totiž vás. To je neuvěřitelná podoba. Přesně stejné oči, jako vy měla moje první láska. Anička. Zlá nemocnice. Už se to nese, pane Rýdo. Kávička, popelníček. Promiňte, doutníček. Promiňte, pane Váně. Nevíte, kdo je ten pán, který si přisedl k paní Libušce? Lituji, ale v tom nemůžu sloužit, pane inspektore. Ještě jsem ho tu neviděl. Proč se ptáte? Jen tak. Něco mě praštilo přes nos. Víte, co já na vás obdivuju, pane inspektore? Že vy máte oči všude, i když zrovna nejste ve službě. Nebo snad ano? Tak vy jste podnikatel? To je ale náhoda, protože já jsem taky podnikatelka. Opravdu? A v jakém oboru podnikáte, smím-li se zeptat, milostivá? Jsem majitelka úspěšné půjčovny filmů Chicago Film. Ano? No to bych ovšem nehádal při vašem mládí. Tedy zdědila jsem ji po svém neboštíku manželovi. Jestli pak už jste byl v biografu na nějakém filmu, který jsme do Prahy přivezli až z Ameriky? No jak pak by ne? A teď se podržte. Řekla byste, že jste na stříbrném plátně mohla zahlédnout i mě? Ano. Ano. Sjezdil jsem kus světa. Byl jsem skoro všude. Není snad profese, kterou bych se neživil. A tak jsem se dostal až mezi hollywoodské filmaře. A ti mi občas svěřili nějakou tu roličku. Ale to je skutečně vzrušující. Takže vy hrajete ve filmech, které moje firma distribuuje do kin. A já o tom ani nevím. Mám ve filmovém průmyslu velké plány, paní Libuško. Smím-li vám tak říkat. A ty vydělají velké peníze. Všechny vám je svěřím do rukou jen pro ty vaše krásné, hluboké oči. Pane policejní rado, pardon, měl byste na mě chviličku? Jistě, pane Riedl, posaďte se. Ale je to trošku osobní, pane rado. No, z vás to leze, jak z chlupaté deky. No tak, spuste. Dobře, tak tedy. No, jak asi víte, každý čtvrtek si chodívám posedět do jedné žižkovské kavárny. Je to na rohu Dalimilovy a Cimburkovy ulice. To znám. Jmenuje se to tam, tuším, Renesance. Ano. Příjemná kavárna. No, tak dál. Do této kavárny chodívá také jistá Libuše Vacková, majitelka Chicago Filmu. Tu půjčovnu asi znáte. Ano. Několikrát jsme si s paní Libuškou trochu důvěrněji, ale prosím, ve vší slušnosti povídali. Jenže... Minule se u jejího stolu objevil cizí muž, který jaksi... Mám začal lézt do zelí, co? Taky by se to dalo tak říct. Ale hlavně jsem zaslechl kus jejich rozhovoru. Nedalo mi to a trochu jsem si toho chlapa proklepl. Tady. Podívejte. Antonín Řehoř? Pochází z chudých poměrů, z malé vesnice u Českých Budějovic a má za sebou dost pestrou minulost. Začíná to před 14 lety. 1906 vybílil pokladnu svého zaměstnavatele Šikandera
ve Vídni a odsedil si rok. A tady hned na to Lipsko, 6 měsíců. Berlín, rok. Karlsruhe 1910, další rok za vykradené skladiště. Vrátil se domů a v Praze vyloupil klenotnictví. 8 měsíců. Zajímavé. A sotva ho pustili, začal prodávat jakýsi záhadný hasicí přístroj. Tvrdil, že je to úžasný vynález a vylákal od důvěřivců na 500 000 předválečných korun na to, aby mohl zahájit výrobu ve velkém. A zmizel s nimi v Americe. A tam to šlo na novo. Různá města, různé podvody. Trestní sazby po pár měsících. Ano, tady máme dokonce připadení banky v St. Louis v roce 1912. Prozehoře rok a půl v chládku. A pak prosím pěkně se přes New York vrátil domů. A teď ho máme v Praze. Takže si na něj budeme dávat pozor. Antonín Řehoř vstoupil do dějin české kriminalistiky jako jeden z největších prvorepublikových podvodníků. Jeho začátky ale nebyly slavné. Nízké tresty za drobné krádeže a podvody. Ale v roce 1922 se rozhodl, že to v Praze rozjede ve velkém. Nebyl to žádný odrbaný pobuda, kterého právě pustili ze Sing Singu. Vystupoval korektně, důvěryhodně, chodil perfektně oblečený, choval se galantně k dámám, byl dokonale výmluvný. A tím se mu podařilo získat důvěru a stát se ředitelem filmové půjčovny Chicago Film. Zprvu si vedl velice zdatně. Uměl sehnat pro Prahu úspěšné kasovní trháky, například francouzský film Tři mušketýři. Ředitelování si ale dlouho neužil. Po 2 letech byl začen pro podvod. Z majitelky Chicago Filmu vylákal 800 tisíc, které skončily v jeho kapse. Tak už se nám to nese, kávička, popelníček, doutníček, jako vždycky. Děkuji. Ten váš neomylný nos, pane inspektore, řekněte, jak vy to děláte. Myslíte Řehoře? No to víte, že myslím, jsou toho plné noviny. Třeba tady Národní listy, 22.1924. Filmový podvodník Antonín Řehoř, ředitel Chicago Filmu, byl odsouzen senátem zemského trestního soudu pro velké podvody do těžkého žaláře na 2 roky. Dnes byl dopraven do trestnice v Kartouzích. Ukaž. Prosím. Co pak nám o tom píšou tady? Řehoř, jako vždy perfektně oblečen, v žaketu usedl na lavici obžalovaných, v ruce držel všelijaká lejstra, kterými dokazoval, že nejde o podvod, že jednal korektně. Házel ciframi, kroutil se, líčil diference kurzu franku, ale marně. Dobrý je to, jak se na lavici obžalovaných na oko zhroutil, dělal, že omdlívá, ale sesunul se šikovně, aby se neuhodil. Celý Řehoř, to víte, hrál komedii. Ale teď už nám tady v Praze žádný podvody páchat nebude, protože šupajdí do chládku. A to jenom díky vám a vašemu neomylnému nosu, pane inspektore. Nedáte si k té kávičce stopečku něčeho ostřejšího na oslavu? No víte, že ano? Už běžím. Ahoj, Jindro. Strejdo, kde se tady bereš? Tebe už pustili? No jo, neboj, neutekl jsem. Odseděl jsem si pěkně poctivě celý 2 roky. Můžu dál? No, tak pojď. Máma není doma? Ne, je v práci. A nevím, jestli tě tu ráda uvidí. To víš, užila si kvůli tobě ostudy až dost. No jo, to chápu. A je mi to líto. Ani nevíš jak. Sestře ani tobě jsem ublížit nechtěl, to mi věř. Nikomu jsem nechtěl ublížit. Ale já se napravil, Jindro. Věříš mi to? Když říkáš. Příbuzní si musí pomáhat. No řekni sám. Nebo ne, Jindro? A protože příbuzní si musí pomáhat, zakrátko se na pražském magistrátu objevila žádost inženýra Jindřicha Pellera ze Smíchova k provozování klenotického obchodu. Úředníci sice kroutili hlavami nad tím, proč chce inženýr chemie podnikat zrovna v klenotnictví, ale trestní rejstřík 25-letého mladíka byl čistý a tak mu živnostenské oprávnění vydali.
Díky tomu byl v roce 1927 na Národní třídě v Praze otevřen nový klenotnický obchod. Nad vchodem visel reklamní štít firmy Inženýr Jindřich Peller. Čím posloužím? Jsem obchodním zástupcem velkoobchodu s klenotnickým zbožím. Přicházím jménem majitele pana inženýra Jindřicha Pellera. Ano, vím. To je ten nový obchod na Národní. Číslo 23A, hned vedle paláce metra. Ráčil jste k nám již zavítat? Máte to tam opravdu nobl. Všechna čest, pane. Děkuji. To víte, jsme seriózní firma a chceme zákazníkům nabízet vždy jen to nejlepší zboží. Máme nejmodernější a nejluxusnější vybavení od firmy Hirsch a Berger. Mohu vřele doporučit, kdybyste někdy potřeboval. A samozřejmě prodáváme jen to nejkvalitnější zboží. Ano. Mohu vám ukázat něco ze své nabídky? Velmi rád. Rád se podívám, ale říkám rovnou. Bereme jen kvalitu. Jistě. Jistě. Třeba tenhle ten náhrdelník. To je prvotřídní zboží. A nebo tady ten prsten s briliantem. Co na něj říkáte? To nevypadá zle. Pokud bych si vybral nějaké vaše zboží do komise, dostanete od firmy Peller samozřejmě řádné potvrzení. Zaplatím na den přesně, anebo vrátím. A prodám-li, odečtu si provizi. Bude mi ctí a potěšením, pane. Mě také. Máme tu zajímavý případ, pane Rado. Ano. Doktor Schiller právě podal jménem svých klientů trestní oznámení na jistého Jindřicha Pellera, majitele klenotnictví na Národní třídě. Aha. A o co jde? Ano, prosím. Zástupce firmy Peller, velmi důvěryhodně působící muž středního věku, bral od klenotníků do komisního prodeje cenné šperky. Zlato, platina, briliantové prsteny. Zboží obratem uložil do zastaváren a zástavní listy hned prodával dál. No, a teď se po něm slehla zem. Slehla zem? Ano, 14. ledna 1929 byl viděn před svým bytem v domě na Smíchově, jak do nájemního automobilu nakládá velké kufry a od té doby ho nikdo neviděl. A o kolik věřitelů se jedná? O 40, prosím pěkně. A to zdaleka ještě nebude konečné číslo. Škoda je v tuto chvíli minimálně 1 000 000 korun. No, tak to si pro toho pana Pellera dojdeme. S dovolením, pánové, já o ničem nemám ani nejmenší tušení. Já jsem chemik, víte. Mě zlato zajímá jenom jako chemický prvek, to všechno strýček. A jak pak se ten váš strýček jmenuje, pane Pellere? Antonín Řehoř, prosím. Antonín Řehoř? Ano. 13krát soudně trestaný recidivista? No, tedy ano. On říkal, že chce začít nový život, když ho pustili z basy. Mluvil tak přesvědčivě. A že mu musím pomoct, když jsme ta rodina, proto jsem... Mu pomohl. Okrást 40 klenotníků. To ne, já jenom podepsal strýčkovi plnou moc. Napřed jsme si na Hrachově náměstí na Malé Straně otevřeli obchod s plnícími pery. Jenže strýček chtěl něco většího. Tak jsem požádal o tu živnost na Národní, ale dál s tím nemám nic společného. Vy jste se třeba například nezajímal o účetnictví své vlastní firmy? Na tuto práci jsem, prosím, sám osobně doporučil mladého účetního svého přítele Jana Kohoutka z Horních Počernic. Totiž víceméně jsem na tom trval, protože i když jsem měl strýčka rád, věděl jsem o něm svoje. Tak když jste o něm věděl svoje, proč jste mu dal plnou moc? Ale to už jsem říkal. Strýček slíbil, že už se napravil. Tak vidíte, paní Libuško, už se zase nepíše o nikom jiném, než o tom Řehořovi. Dáte si ještě jedno martiny? Ne, děkuji. Kdo by to byl, do ní řekl, vidíte? Působil tak
dobrosrdečně. Aspoň vidíte, že nejste jediná, koho podvedl. V jeho bytě prý našli seznam žen z celé republiky s připsanými poznámkami, kolik má která z nich věna. No, podívejte, tohle otiskli v Národních listech. Ukažte. Včera jsem se z novin dozvěděla, že z Prahy uprchl pan ředitel Řehoř, majitel velkozlatnického obchodu v Praze. Zpráva ta se mě hluboce dotkla, protože i já jsem mezi podvedenými. Jsem vdána, mám muže dobráka, ale nejsem v manželství šťastná. Proto jsem pomocí inzerátu hledala mužskou duši a citlivé srdce. A na ten inzerát se přihlásil Řehoř. Psal krásné, dojemné dopisy. Již z toho jsem si jej zamilovala. A co teprve, když přijel, byl takový statný, krásný a měl hluboké, smutné oči. Krásný. Ta ženská si musela rozsednout brejle. Byl to tlustej šreda s poďobaným nosem a povislýma tvářema. Ale mluvil, jako když medu kapé. To se musí nechat. No, tak dál. Sešli jsme se tajně, můj muž nesměl o ničem vědět. Pan ředitel naříkal, že nehodná žena jej oklamala a on jí nyní ještě musí platit alimenty. Prosil mě o peníze, neb se chtěl léčit v lázních ve Francii, aby se mnou mohl vstoupit ve sňatek zdrav. Opatřila jsem mu 630 tisíc, které jsem si vypůjčila od svého muže. Tomu jsem namluvila, že jsou pro mou sestru. A ta ženská pořád věří, že se k ní Řehoř vrátí a odvede si ji k oltáři. Teda, až se ona nechá rozvést. Ale po tomhle skandálu to asi půjde raz, dva. Jak já tu ubohou ženu chápu? No, tak já vám to, Martiny, přece jen přinesu. Děkuji vám. Jak je možné, že si na tu Pellerovu firmu za celé dva roky nikdo neposvítil? Brali zboží do komise, což není v branži nic neobvyklého. Firma řádně platila daně, účetnictví měla v pořádku. Řehoř si ve všech pražských bankách otevřel konto. Bylo jich několik desítek. Někde měl třeba jen 35 korun, jinde 100 tisíce. To nikoho nezajímalo, odkud pocházeli? Nejspíš ne. Proč by mělo? Jak to, že toho chlapa pořád ještě nemáme? Je to dobrodruh všemi mastmi mazaný, jak píšou noviny. Prosím vás, o tom mi ani nemluvte. Každý den nové a nové zaručené zprávy. A přitom půlka z toho jsou nesmysly. V Národní politice se taky psalo, že se Řehoř v době od 17. do 19. ledna ubytoval v hotelu Kummer ve Vídni pod jménem Josef Reis, narozený 24.1887 v Kufsteinu v Tyrolsku. No a prověřili jste to? Už tam není. Údajně má namířeno do Řecka a možná taky do Jižní Ameriky. To jsem taky četl. Prý je zaručeně v Argentině a kupuje v Buenos Aires hotel. Co si ti novináři všechno nevymyslí, vidíte? No, přece o něm musí někdo vědět. Možná měl nějakého komplice. Co ten Peller? Co Kohoutek? Už rozvázali? Ne, pane Rado. Budeme je muset pustit. Pellera i Kohoutka. No, to mi neříkejte. A nemáme na ně dočista nic. Nejspíš o tom, co Řehoř podnikal, skutečně neměl nikdo další ani tušení. Už jste obešli zastavárny. Všechny, do poslední. Podařilo se nám zachránit šperky za 500 000. Ovšem ty, které byly vyplaceny, nenávratně propadly. Zaevidovali jsme 700 sněnek s Řehořovým podpisem. Tak dost. Přijďte, až budete mít aspoň něco, čeho se můžeme chytit. A ve zprávách pro novináře buďte opatrnější. Ať to nevypadá, že se nemůžeme pohnout z fleku. Policie úředně zapečetila krám na Národní třídě, ale dál byla skutečně bezradná. Vyrovnání se ujal známý a velice zkušený advokát doktor Josífek. Obeslal všechny věřitele, aby se počátkem dubna 1929 sešli v Tausigově restauraci Grand v Celetné ulici. Sešlo se celkem 40 firem od nás
a 30 ze zahraničí. Doktor Josífek jim navrhnul vyrovnání ve výši 35%, což všichni, ač neradi, nakonec přijali. Teď už šlo jen o to, jak toho podvodníka, který klenotníky okradl, dopadnout. Zaručené novinové zprávy postupně řídly, až se o Řehořovi přestalo psát docela. A policie, ačkoliv pátrala po celé Evropě i v zámoří, měla stále prázdné ruce. Vy jistě musíte být Lady Chesterfield. To jsem, pane. Přejete si? Když by mi přátelé vyprávěli o vaší kráse, myslel jsem, že přehánějí. Ale teď vidím, že nelhá. Vy mi lichotíte. Dovolte, abych se představil. Baron Raymond z Eisensteinu, bývalý major rakouské armády a rytíř řádu Marie Terezie. Mohu vás pozvat na sklenku šampaňského? Ráda. Jak se vám líbí v Londýně? Londýn, drahá lady, vždycky jsem toužil tohle město poznat. Je překrásné. Ale teď, když tu žijí natrvalo, stýská se mi po domově. A tím je Vídeň? Kdepak? Praha. Do Británie mě přivedly obchodní záležitosti. Vede se mi dobře, moje firmy utěšeně prosperují, ale moje osamělé srdce uvadá. Možná právě vy byste do něj mohla přinést trochu vláhy. Vy umíte tak dojemně mluvit, pane barone. Počátkem 30. let se Antonín Řehoř usadil v Londýně. Vedl přepichový život, ubytoval se v nejdražším hotelu, pořádal snídaňové dýchánky a lidé z vyšší společnosti u něj byli jako doma. Ale ani tady se nevzdal řemesla, kterému tak dobře šlo, lákal peníze z osamělých žen a vymýšlel prapodivné obchodní transakce. Údajně dokonce nakrátko odjel do Čech. Jako zástupce textilní továrny se pokusil z Československa do Londýna propašovat množství látek a zpeněžit je v zastavárnách. Tento podvod se mu nezdařil, protože netušil, že po něm budou londýnské zastavárny chtít účet. Tehdy se o něj poprvé začal zajímat Scotland Yard. No, vyprávějte mi ještě něco o sobě. Je tak zábavné vás poslouchat. Milé rád, lady. Tak tedy můj podnik v Londýně má několika milionový kapitál. Vyrábí farmaceutické prostředky, které od nás odebírá přes 70 tisíc spokojených zákazníků, lékařů. Dodáváme výrobky do Anglie a Dominii, Německa, Rakouska a Argentiny. To je velmi zajímavé. A o jaké výrobky se jedná? Inhalační preparáty a přístroje. A také léčiva proti žlučovým kamínkům. Je to velmi vysilující práce. A proto, ať jsem denně zván do prvotřídní společnosti, nejraději se zdržují doma ve svém bytě a s nostalgií v oku hledím na malby českých krajin a měst, zejména na velké panorama Hradčan. Či se probírám svou knihovnou, v níž mám výhradně české knihy. Mimochodem, rád bych vám ukázal svou sbírku známek, pokud byste měla zájem, drahá lady. Konečně, pane Rado, po 9 letech. Tohle nám přišlo z Londýna. Londýnský konzulát žádá, aby mu byly z Prahy zaslány Řehořovy fotografie. No, Riddle, že by se věci konečně dali do pohybu. Už to tak vypadá, pane Rado. Podle zprávy československého konzulátu byl londýnskou policií zatčen muž, který vystupuje pod jmény Antonín Řehoř, A. je Raymond, Baron von Eisenstein nebo Josef Reis. A přesně na něj sedí Řehořův popis. Musíme okamžitě telegrafovat do Londýna, aby ho ponechali ve vazbě, dokud nebude vyřízená žádost o jeho extradici. V srpnu roku 1938 se Řehoř zodpovídal před soudem v Bowell Street, protože na něj přišlo udání kvůli neopatrné transakci s cennými papíry. Řehořův advokát žádal o dočasné propuštění na složenou kauci.
Tomu však na zákrok Scotland Yardu nedošlo a jednání bylo odročeno. Z novinových zpráv se dovídáme, že Žehoř zůstává nadále ve vazbě, je nemluvný a značně znervoznělý. Londýnský policejní soud čeká na odpověď policejního ředitelství v Praze. To bude žádat vydání Žehoře do Československa. K tomu ale nikdy nedošlo. S nástupem fašismu a druhou světovou válkou zmizel Antonín Žehoř z hledáčku prvorepublikové policie a jeho další osudy nejsou známy. Je velmi pravděpodobné, že využil válečných zmatků a po propuštění v Anglii se v kterémkoliv ze států světa objevil znovu jako šarmantní podvodník, ale pod jiným a pro cizince lépe vyslovitelným jménem než je Žehoř.